Tak. Měli... Je to samozřejmě salsu, no? Je dobrota. Budete si přivodit tam, víte někdo syrový maso, nebo tatarák, nic jiný. Vemete si někdo rohlíře samoobsluhy a sníte ho. Vemte si, kolik na ten rohlík šálu lidí. To oproti tomu dejte syrový maso. Je úplně zázrak, ale to jenom tak. Nepřivoďte si. Tohle to je prostě měsíc starý maso, který je pouze osolený opepřený a nádherně voní, protože to maso je vyzrálé. Oni se vám to určitě? No to je dobře, jak se má. Ten mladá paní tady, o dětě, neboj se, hele. Tady statný junák možná, ne? Co si robí? No jak to bylo, výborně. Pro někoho to je výrazný, ono když to maso jak zraje, tak získává svoji výraznou chuť a vůni. Ale hlavně, podle mě to dobře nemá chuť a vůně. Není to typický hovězí, který si koupíte. Tak, zapojíme elektriku. Tak, jdeme na to. Strašně podstatná věc je taky to, jak se to maso mele. Pokud máte mlejnek, který je tupej, špatně dotažený a to maso se vám žvejká, tak ho radši rozeberte, umejte a pořádně ho znova dotáhněte. Pokud ale to složení bude skutečně tupý a bude se vám to žvejkat, nebudou si dělat takovýhle žížalky, tak to není úplně ideální strojek na mletí masa. Ono totiž při tom mletí v tom tupém mlínku se to maso ohřívá a představte si už při 14 stupních určitý typy bílkovin, to jsou takové látky, které vlastně to maso tvoří, se začnou jakoby vařit. Takže už při 14 stupních Celsia se jakoby uvaří částečně určitý typy těch bílkovin, které nám to maso tvoří. Tím pádem, jak se uvaří, dávají tu dokonalou vaznost a proto ta klobása nebo sekaná, nebo párek nebo špekáček nedrží tak hezky pohromadě. Ta sekaná se vám rozpadá, karbonátek stojí za prk a je to třeba jenom kvůli tomu, že jste to maso nesprávně semleli. Strašně moc na tom záleží. Pokud máte dobrýho řezníka, který vám to maso mele takhle dobře, tak je to fajn.